Použití jaderných zbraní by dnes mělo pro lidstvo zničující následky. V roce 1970 jsme se zavázali, že vytvoříme svět bez jaderných zbraní. To byl závazek ve smlouvě o nešíření. Můžeme dosáhnout jejich úplného zákazu. Jedná se o kompletní vyřazení celé jedné třídy jaderných raket Spojených států a Sovětského svazu. Můj život a jaderný projekt. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.